Ale přátelé, to je Lukáš, já vás zdravím. Já vás vítám u takového pauzového videa. No, první video po měsíci, první natáčení. I když já mám trošku zamotal hlavinku, to video, co vidíte, sice vidíte první, ale poslední natáčecí dnu. On teďkom byl taková série tří natáčecích dnů. No a kdy já to jsem, tak přátelé, já jsem na takovém moři proti severu. No, nebyl si na pozor ty drhoty. Tamhle vlastně vidíte obec Trnovou a ode mě 2 km je město Horní Říza. A co já tady a na Vysečáku? Pro někoho obyčejný rybník? Pro mě je to spjatý s mým dětstvím. Je to tak, ať se vám to nebude zdát, protože si řekněte Pražák, co dělal na Plzni severu. Tak za prvé, my jsme nějak pokužili v Plzni a za druhý dědeček byl v Kecenech a můj dědeček i otec se jezdil na ryby. A je to venku. No a já jsem se tady učil chytat ryby a učil jsem se tady plavat jako malej. Už jako prcí, vlastně už první leto, co jsem byl na světě, na vzhodnějším břehu, jsme se vybakovali. Tam je taková jako pláž, tam to vlastně jako by to jde pozvolna do té vody, vlastně jdete zhruba 30-40 metrů, to furt jde prostě pozvolna jako moře, písek, krásné oblásky a podobně. Vidíte, to bývalo. Dneska je to přehrazená cesta, vrátili se tady pořádky, je to zase parkoviště, je to plný rybářů. No, nevýhoda. Ale na druhou stranu, ty rybáři byli dřív tady, jak stojíme jako my, protože sem chodil můj otec s dědečkem chytat ryby, protože tam byli lidi s dětma. No, dneska to otočilo asi. A tam, jak je to hodatek aut, no, tak tam je vjezd na, vlastně na hráz. My jsme to přesně věděli, vjezd na hráz. A ta hráz byla obklopená krásnýma kaštanama. Dneska je tam poskromilo a dneska je tam co projezd a dokonce už mají na té hrázi, už mají strach. Takže člověk vlastně přijde o to místo ztratí, to genius loci, ztratí právě tu atmosféru. Ne, jako, víte, já jsem vám to chtěl povědět, proto mohlo takové místo, které by stálo za se tam podívat. Přijet se na rekreaci, podívat se, ale myslím si, že s prutama se tu mlátit nemá cel, takže vlastně takovej trošku, dalo by se říct, trošku se z toho stal sportovní rybník. Ale každopádně, když jsem vrátil do dětství, takže to vlastně jako dítě pořád vidím, tak to jsem měl na fukovací kajak, já jsem chodíval řezat doutníky, ne na kouření, ale rákosy. První jsem se tady učil první nahazování, první záseky na rybu. A dneska jsem se přišel zaspomínat i vlastně povzbudit duševně mýho otce, protože naplnil se nějak nové a právě člověk, když jsem myslí toho moc nebylo, hezkýho, tak jsem se vzpomínat a vzpomínat. A já mám ten Vysečák, dejme tomu, 13 km od baráku. Vysečák jako takovej, jsou ty krásné oblázky, a když se to zkusím nějaký najít, tady vidíte, je úplně takových krásných mokráků, kulatej. Nějaký mám i na zahradě a svým způsobem jsem tady šťastný. I když se to tady trošku změnilo. Na protějším svahu, že zarostly, tam byly dřív chatky, jsou tam do dneška, je to rekreační oblast, tady ta strana. Tam vlastně v rohu je rekreační stanice, takovým vodníkem, ten tady vodní od dětství, protože si říme, že mám 30 let a vodník je tam furt. No a ten rybník za 30 let po pádu bývalého režimu se změnil vlastně k horšímu. Pořád se říkalo, že bývalý režim je špatný. Přátelé, myslím si, že tady se to znovu, je to opráceně, protože tady to bylo rekreační, plus tady byli rybáři. A dneska se to otočilo a je to spíš chovňák. A ubývají právě ty rekreanti, ubývají i trampové. Ale vrátím se k těm videem, který vás budou zajímat, protože po tom videu budou následovat dvě videa, budou to tak 25 minutovky, mají dačko. Neudělám to celek, protože na 40 minutovku jinou koukat nebudete, půl hodinu, 40 hodinu koukat nebudete. A rozdělím to vlastně tak, že vlastně budete mít takovou trošku industriálnější část, ten první díl, a ten druhý díl se jako bude přecházet trošku do ty trampské duše. Pochopíte proč, protože prostě je to spíš je to tak napůl o trampování, o takovém trampingu a je to i napůl o ty industrialitě, ale co to je, jak to je, to vám prozradím až ty videa. Hlavně se těšte, jinak můj kanál bude zaznamenávat změny. Budeme se vydávat poméně, to znamená, já bych řekl dvakrát do týdne nějaký video, protože prostě na to nemám přátelé, se omlouvám moc času.
věnu se léčbě a vemte si, že od dubna vlastně, co jsem po operaci, se to pořád nějak nelepší, už mám červen a svým způsobem je tam díra na trhu. Vy jste tam měli ode mě videa, takový ty nahrané, ty narychlo, nějakými v nemocnici a podobně. A, tak jo, takhle ty videa jste tam měli, ty informativní, aby jsem se dostal zpátky do toho reálu. Pro některý rypali, proč máš Lukáši trník jako košile? Přátelé, košile mám proto, že já jsem mu dal na internet video, kde jsem byl bez košile a domácích řád, jenom je známá vlastně z toho dělá aféru, že jsem na tom jdu úplně nahej. Já jsem tam byl v trenírkách a košile jsem neměl, protože vlastně já pořádně nesnesu oblečení na ruce a v té době jsem byl po injekci a to a bylo nějak 10:45 a já jsem říkal, že já jsem natočil nikomu video, tak já jsem prostě vzal tu kameru a natočil jsem si po bistu. Nevyslel to, kde jsem nahej, tam nejsem. Prostě vznikla to aféra a velmi nepříjemná. No a protože já jsem taková provokatérka Blanka, tak jsem říkal, že když z blbosti se udělá velká věc, velký věc uděláme blbost. Takže jsem košili. Měl jsem jí košili, mám košili. No a pro vás ostatní, když se mi zeptají, ruky je ta voda teplá, no můžu ti říct, že ta voda je svižná. Je svižná, je zajímavá, ale že bych byla nějaká extra ke koupání, říct se nedá. No ale přátelé, to je prostě tak. No ale, jako zase nemrzne, jo, jako protože je dneska teplo, 25+, takže byste zase zmrzli úplně tak hystericky, říct se nedá. Takže já koukám na tu retransačku. Takže, tu způsobem, zlobivka jsem, provokatérka taky. Tady jsem prostě doma. Tady jsem šťastný, tuto je můj svět. No a to je to, co ten kanál vlastně reprezentuje. Reprezentuje víc Plzeň Sever a reprezentuje právě víc to místo, kde bydli, protože když se řekne Plzeň Sever, moc vás to nenatkne. Když se řekne, co tam tak mají zvláštního. Pojím ty rybníky, kde jsem se učil koupat zhruba. Jeden je Písecký, ten, a druhý je Haďák. Jo, ten je nějaký Plzeň Sever. Přesně na hranici, protože když byly okresy, tak na Haďák jsme mohli, ale dál na Petrskou díru ne, protože to byla na okrese Plzeň město. Takže asi takhle jsem to pochopil. Takže tady já jsem šťastný. Tuto jsem já a tuto je můj svět a můj domov. Přátelé, mějte se hezky. Říkáte skočí, neskočí, no. Upřímně řečeno, nechce se mi. Protože zase, vidíte, tak teplý, víc se nedá. Ale na druhou stranu si zase říkám, člověk máme provokatér, máte zkusit všechno. A kdo se ještě letos koupal, byl ve záze vodě? Kapr. Skvělně, kdo z vás byl ve vodě? Letos. Nikdo. A vidíte? Ševčík už jo. Teď je to napínavý. Skočí, neskočí, co bude, nebude. Já ti taky nevím. Ale když provokace, by to byla nějaká pořádná, ne? Ale kdyby jsem chtěl pak koupat. A víš co? Ale tu radost vám neudělám, byste řekli, Ševčík je srak, on do toho nešel. Protože na to čekáte, řeknete, on se postavil, odešel. Ševčík není srak. Ševčík srak nebyl, není a nebude. Takže pro tu prdel, já se vykoupu. Tak jak vidíte, ve vodě jsem byl, plovat nebudu, protože to bych za chvíli vzala křeč, ale dobrý vodník, ne? Takže vodník z Kuňovic vás zdraví, Pavel Lukáš Ševčík a koukejte na ty další videa, co přijdou, protože ty budou funny, protože ty budou plný srandy. Ahoj Luky, čau. Tak a je po vodníkovi, a když už to opravdu konec, to aspoň vidíš, že jsem se převlík, že jsem kompletně převlečený, hele, kompletně nejsem nahej, víš to, pan kraťasy, tak
No a to, že mám dvě šaty, tak to bylo jsme byli v tom baťohu, kde jsme natáčili tu řekozí lokaci, tak já vždycky budu své dvě šaty a protože pršelo, tak jsem prostě mokrý. Tak jsem se udělal vodníka. Přátelé, já se usluším, těším se domů na kafe a mějte se hezky. A nezapomeňte, sledujte ty dvě videa, co přijdou, protože budou zajímavý, pouční a bude to o mně, o mém životě, o tom místě a bude to opravdu jiný. Ahoj, Luky, čau.